Dobrý den, zdravím vás z učebny 1, odkud se pokusím o nějakou krátkou přednášku. Normálně, kdybyste byli tady, přednášel bych to v učebně na krásnou elektronickou tabuli, ale zatím jsme pomocí experimentu zjistili, že tato stará zelená či černá tabule a křída z hlediska záznamu na video vychází nejlíp, takže budu psát tady. A konec konců v té úvodní části já toho zas až tak moc psát nebudu. Dnešní téma se nazývá operační zesilovače, což jsou speciální zesilovače definované nějakými parametry. Měl bych začít historií operačních zesilovačů. Historie začíná už někdy koncem druhé světové války a zhruba v polovině minulého století. Tenkrát byly potřeba relativně masivní výpočty pro výpočet balistiky dělostřelectva, později pro výpočet aerodynamických tunelů a podobně. A tehdejší číslicové počítače pro tyhle účely absolutně nedostačovaly. Takže v té době existovaly takzvané počítače analogové. Analogový počítač je zařízení, které pracuje s hodnotami napětí a nad nimi provádí matematické výpočty. Představme si třeba následující situaci. Máme analogový počítač a bude mít vstupy U1, U2, U3. A může mít třeba dva výstupy a jedním výstupem může být třeba nějaké UA rovná se U1 plus U2, to celé na druhou, a druhým může být, pardon, tady byla trojka, druhým třeba UB může být třeba integrál z odmocniny z U1 krát U2. Tak, schválně jsem to namaloval složitý, aby tam bylo hodně písmenek. V podstatě jde o to, že tam je elektronický obvod, který provádí sečtení dvou napětí a umocnění součtu, například. Nebo může provádět odmocniny, integrály, derivace, logaritmy, exponenciely. Tohle všecko umíme analogovými elektrickými obvody nasimulovat. Co se týče rychlosti, tak je to velmi rychlé, protože to pracuje s analogovými průběhy. Může tady být sinusovka, ale může tady být nějaký signál z čidla aerodynamického tunelu, třeba z tlakového čidla. No a protože ten zesilovač pracuje v reálném čase, tak v podstatě ty výsledky jsou i hned. Což v době, kdy se toto používalo, číslicové počítače v žádném případě nezvládaly. Udělat obvod, který by uměl sčítat dvě napětí, odečítat, dělit nebo násobit není problém. Podíváme se, jak dělit. Pokud sestavíme odporový dělič, a tady bude U1, no tak tady bude U2 rovná se U1 děleno nějakou konstantou. Ta konstanta je v podstatě dělící poměr. Je to R2 lomeno R1 plus R2 v převrácené hodnotě. Co násobení konstantou? No zesilovač s zesílením A, tak jak ho dosud známe, třeba ten ze cvičení, který zesiloval 4,5x, je v podstatě obvod, který vstupní napětí násobí konstantou. V našem případě na cvičení to byla konstanta 4,5. Takže není problém. Pokud bychom chtěli sčítat dvě napětí, existuje nějaký Kirchhoffův zákon, který nám sečte proudy v uzlu na výsledný proud a ten výsledný proud způsobí úbytek na odporu. Tedy to bude dělič s dvojím vstupem a bude to takzvaný vážený součet, protože ten součet bude ještě vážen podílem toho děliče. Čili tohle všechno jsou obvody, které bez problému umíme udělat. O něco složitější jsou obvody, které logaritmují, které integrují, které derivují. Ale abych se vrátil k původní myšlence operační zesilovač. V podstatě se došlo k tomu, že není ekonomické pro každý obvod pro dělení, násobení, sčítání, odčítání konstruovat samostatný obvod. Že úplně ideální by bylo mít nějaký univerzální zesilovač a pouze součástkami v jeho okolí, například před ním nebo v jeho zpětné vazbě, a to pokud možno co nejméně součástkami, naprosto jednoznačně určit jeho vlastnosti, tak, aby tento zesilovač šel použít stejně tak jako sčítací, odečítací nebo třeba integrující a derivující. No a takovýto zesilovač, univerzální, se nazývá operační zesilovač. Aby tohoto šlo dosáhnout, tak byly nadefinovány jeho jasné vlastnosti. Já si teď smažu tabuli.
Tak a můžu pokračovat. Jak vypadá taková definice pro operační zesilovač? Tak základními vlastnostmi zesilovačů jsou zesílení, napěťové zesílení AU, vstupní odpor R-in a výstupní odpor R-out. Ideální vlastnosti operační zesilovače budou následující. Ideální zesílení takové, abychom ho například uměli snížit na libovolnou požadovanou hodnotu, musí být co nejvyšší. Takže v ideálním případě nekonečno. Nekonečně velké zesílení umíme zápornou zpětnou vazbou snížit na libovolné číslo, které se nám zachce. Vstupní odpor. Chceme, aby ten zesilovač nezatěžoval to, co je před ním, tedy aby do něj netekl proud, takže vstupní odpor nekonečno. Naopak chceme, aby ten zesilovač se choval jako ideální zdroj signálu, aby nezáleželo na tom, co za něj připojíme. Tedy výstupní odpor nula. Jak to vypadá s reálnými vlastnostmi těchto zesilovačů? Tak, co se týče těch zesílení, tak my ty zesílení umíme udělat relativně velká. Ty integrované operační zesilovače mívají zesílení v řádech 100 tisíců. Takže řekněme cca 10 na 6. To je velice slušné, blízké nekonečnu. Co se týče vstupní odporu, tam závisí docela na té konstrukci. Nejmenší vstupní odpory jsou něco kolem 0,5 megaohmu, největší jsou kolem gigaohmu, takže nějakých 10 na 5. až 10 na 12. ohmu. Výstupní odpor zase závisí, k jakému účelu ten konkrétní zesilovač je určen. Výstupní odpory těch reálných konstrukcí se pohybují od 10 na minus 2. do 10 na 2. ohmu. Tak, to jsou vlastnosti reálné, ideální. Podíváme se, jak takový operační zesilovač vypadá v reálu, jak vypadá jeho schematická značka. Schematická značka je následující trojúhelníček. Má dva vstupy, jeden výstup. Toto je schematická značka v nejjednodušší možné podobě. Ty vstupy se nazývají podle toho, co dělají. Vstup, který má plus, tak přenáší signál na výstup ve fázi, tedy se nazývá neinvertující. Neinvertující vstup. Vstup, který má znaménko mínus, tak se signálem, který prochází, provede to, že mu obrátí fázi o 180 stupňů. Takže se nazývá invertující vstup. No a pak máme výstup. Kromě této velmi zjednodušené značky ještě můžeme používat značky, kde bude více vývodů. Bude tam neinvertující a invertující vstup, výstup, pak tam bude napájení plus UC, napájení minus UC a případné nepovinné pomocné vývody. Pomocné, nepovinné. To znamená, u některých výrobků tam ty vývody jsou. Nemusí se používat, ale jejich použitím se zlepší některé vlastnosti. U některých výrobků tam ty povinné, nepovinné vývody vůbec nejsou. No a u některých tam jsou a navíc výrobce říká přesně, jak je máme zapojit. Jak vypadá reálný operační zesilovač? Začněme zase historicky. Původní operační zesilovače byly zapojení s mnoha elektronkami, předchůdci transistorů. Jinými slovy, jeden operační zesilovač byla bedna velikosti krabice od banánů, plná elektronek se spotřebou mnoho desítek či set wattů. Pak následovaly desky plné transistorů, tedy desky v řádech 10x15 cm a na nich řádově 10 až 30 transistorů.
No a skončilo to u integrovaných obvodů, tak jak operační zesilovače známe dnes. Dnes je operačním zesilovačem integrovaný obvod s relativně malou hustotou integrace ve srovnání třeba s procesory a paměťmi, obsahuje něco mezi 10 a 30 transistory. Schéma operačního zesilovače vám ukážu na následujícím obrázku. Vidíme, že tam je vstup, dva transistory v diferenčním zapojení. Dále vidíme, že je tam několik různých stupňů pro zesílení napětí. A vidíme, že tam je výstup takzvané komplementární zapojení ze dvou transistorů. No a pak je tam mnoho různých dvojic či trojic transistorů, které tam slouží pouze jako proměnné odpory k nastavování pracovních bodů. Nebojte, tohle schéma po vás určitě nikdo nebude chtít. Vrátíme se ke schématu, jak by vypadal nejjednodušší operační zesilovač. Bude to diferenční zapojení, neboli rozdílové. Měli jsme ho v minulé kapitole. Dva vstupy. Pak tady bude nějaký signál přiveden na zesilovač, který zesiluje napětí. A nějaký komplementární výkonový člen. V tomto případě je trošku odlišný než ten, který máte v minulé kapitole, ale to není tak úplně podstatné. Z UC minus UC. No a tady máme nějaký výstup. Tady jsou ony vstupy. Tadyhle by ještě někde mohl být nějaký odpor pro nastavení pracovního bodu a tak dál. Tohle zapojení, jak jsem tady teď namaloval, by určitě nefungovalo. Ale když by se nějakým způsobem doladilo, dal by se sem nějaký dvoutranzistorový proudový zdroj třeba sem a sem, tak by to teoreticky mohlo fungovat, ale zdaleka by nebyl ideální. Tady to zesílení nekonečno moc nenažene. Máme tady vlastně pouze tři stupně. Diferenční stupeň, napěťový stupeň a výstupní stupeň. Proto také ty reálné integrované obvody mívají ne 6 nebo 5 transistorů, ale mívají těch transistorů řádově 20-30. Tak. Tím by asi historie operačních zesilovačů a základní informace mohly skončit. To, jak se ty operační zesilovače napájí, jak se k ním připojují jednotlivé odpory do zpětné vazby nebo před něj a jaké vlastnosti to ovlivní, to si povíme v příští přednášce. Děkuji za pozornost a přeji vám hodně zdraví. Naschledanou.